V minulých dílech jste viděli. Regan, to je pitomost. Teď jsi u nás. Nemůžu tu zůstat po tom všem, co se stalo tátovi. Jo, ale to už je hrozně dávno. Nenech se to tím zkazit. Co? Tohle je naše šance se líp poznat a vynahradit si všechny ty dlouhý roky. Tess, nepřišla jsem si hrát na šťastnou rodinu. Chtěla jsem vidět to, co mělo být moje. Zlato? Aha, nevím, kolik ho tu je, ale určitě dost, aby to pokrylo Nikovi a Tessiny finanční potíže. Zisk, Rigl, mě zisk vůbec nezajímá. Nechceš to aspoň zvážit? Tohle je přece životní příležitost. Ne, tohle je můj domov a ty mi můj domov jen tak nerozbiješ. Potřebuješ právníky. Čísla jsou tady. Totaž, když si řešili na Spencerově farmě, budou vědět, co dělat, ale musíš mi každý den volat, abys mi řekla, jak to jde. No jistě, to víš, že ti všechno řeknu. Niku, já to nějak zvládnu. A než se naděješ, miláčku, přijedu za tebou. Ahoj, kamaráde, jak se vede? Ahoj. Roberto, je Dave. Občas tady bydlí, když nemá zrovna lepší nabídku. Nazdárek, jak se máš? Knížku jsem tu naposled viděl, než se Nik odstěhoval. Zbohem. Žádné zbohem, Tess. Měj se. Ty taky. Naženeme stádo tamhle dolů. Kate? Regan je zpátky. Začal. Vyznačuje si těžební parcel. Já ti to říkám. No jasně. A ona tohle může. Jo. A jakmile najde zrnko zlata, dá se do toho. A nemluvíme tu asi o malý díře. Mluvíme tu taky o těžebních společnostech, těžkých strojích, když budou chtít, rozkopou celý pozemek. No, a to bude konec Drovers. Českém znění Ivanu Andrlovou, Helenu Brabcovou, Jitku Moučkovou, Jana Šťastného, Oto Rošeckého, Kateřinu Březinovou, Lukáše Hlavicu. V epizodě z australského seriálu MacLeodovy dcery. Srdce ze zlata. Máš kuchyň na špatném místě. Jen kontroluju, jestli jsi celá. Myslel jsem, že už budeš sežraná. Doufám, že se to nestane, ale Tess to zkusí. To tedy zkusí. Taky bych to udělala. Tak běž pryč, když ti to vadí. Tohle chceš? Ne. Nepřišla jsem sem hledat tebe. A co takhle najít? Nějaký kompromis? Kdyby to šlo, ale já se tohodle místa nevzdám. Na to jsem tvrdě a dlouho makala. Ale no tak. Trochu si o tom promluvíme. Uvidíme, co bude dál. Co myslíš? Řekla jsem ti,
ti, aby stáhla z mýho pozemku. Zamilováváš se do divných ženských, Dave. Holky, tohle tomu nepomůže. Tady u nás se lidi zavloupání střílej. To není pravda. Tohle je povolení ke vstupu. Dává mi to právo přijít sem a uplatňovat svůj nárok. Je to jen kus papíru. Dáme to ověřit, ale kdybys od toho upustila, nebudeme muset. Proč tomu nedáš šanci? To zlato tady dole může mít velkou cenu. Všichni si vyděláme. Ne, všechno je o penězích. Tohle je fungující farma a je tady už celé generace. Ale vždyť dostaneš svůj velký podíl. Prosím, Tess, nebojuj se mnou. Ty to prostě nechápeš. Nechci nikoho rozčilovat, ale nenechám toho a ten kus papíru mi to umožňuje. Tak to se uvidí. Ty je tu prostě jen tak necháš. To ne. Mimochodem, kde tě pak najdu, Reagan? Bydlí teď u mě. Dobře. Jak to, že jste pustili Reagan do domku? To je Daveova věc, ne moje. Co je to za výmluvu? A proč si nám to neřekl? Protože kromě toho, že si omotala Davea kolem prstu, začala vrtat v přírodním koridoru. Cože? Má povolení ke vstupu na pozemek. Držím jazyk za zuby, protože jestli Harry zaslechne slovo zlato, bude tam co bydu s lopatou a miskou. Tess se zatím radí s právníkama, ale mně to připadá celý ujetý. Já bych byl upřímný, myslím, že s tím moc nenaděláte. Nevím, že by farmář vyhrál spor s těžební společností. Ne, ale znám jednoho, který s nima vyběhl. A jak? Začal lovit lišky. Běhal denně po pozemku sem a tam. Horníci nemohli nic dělat. A tak se jich zbavil? Nevím, možná tam běhá dodnes. Máte lišky? Ano, je to oblast divoké přírody. Ne, není to rezervace, ale víte co, pošlu vám to mailem. Dobře, díky. Naschle. Nebyl by problém, kdyby jsme pěstovali révu, nebo tu měli rezervaci, nebo hromadu jiných věcí, které my nemáme. Nechápu, Davea. Všichni jsme Reagan prokoukli. Jo, jenomže ty nejsi chlap. Když do toho dají srdce, mozek jim přestane fungovat. Mně je úplně jedno, s kým chodí. Tady jde o slušnost, o to udělat správnou věc pro kamarády. Kdyby ti násilí pomohlo, rozmáchni se. Nemůžeš stranit Reagan a čekat, že zůstaneme přátelé. Nejsem na její straně. Chce z mého pozemku udělat těžební parcelu. Jak jsi si k sobě mohl nastěhovat? Ten nápad s těžbou se mi nelíbí. Ale kdy jsi někoho přesvědčila tím, že jsi na něj ječela? Mezi ječením a spaním s nepřítelem je dost velký rozdíl. Zkusíme to jinak. Promluvíme s ní, pochopíme ji. Jenže já už vím, co se jí honí v hlavě, Dave. Kupa dolarů. Bude mít možnost vidět Drovers tak jako ty. To jsem udělala už milionkrát. Dala jsem jí plno šancí, ale nechce o tom mluvit. Ona chce prostě jen kopat. Víš co? Já se tu narodila, ale ona je tady asi tak 5 minut i s cestou. Já se tu nenarodila, ale je to můj domov. Nemůže mi ho vzít. Domov, jo. Člověk by udělal cokoliv, aby ho ochránil. Tak jako tak, my se nedáme. A doktorát z geologie si může strčit někam. I to povolení ke vstupu. Je to méně než toaletní papír. Jo. Přesně tak. Ahoj. Kam jedete? Na lov. Jedeš taky? Nemyslím, že je to dobrý nápad. Máš snad lepší? No, Tess už mluvila s právníky. Ověřují naše možnosti. Bezva, pak nás vysekají z vězení. Jedem. Nemyslíte, že bychom to měli promyslet v klidu? Proč, Kate? Víte co? Vlastně pro nic. Jedu s vámi. Jedem. Minula jsem. Co to sakra děláte? Lovíme divoký prasata. Jo, jsou všude. Hotová spoušť. Nevíš, jaký s nima může být problém. To ale nemůžete. Ale můžeme. Je to ničení škodné. Ale nechceme, aby se s nám dostala do cesty, takže... Radši odsud zmiz. Hned. To ne. Vím, o co vám jde. Mě nezastavíte, já mám právo tu být. Jo, to mi taky. Rychle, Jot, tamhle je další. No jo, jasně. Mám dojem, že jsi minula. Nemusíš odjíždět. Asi jsme ji naštvali. To mě mrzí. Ty musíš být Rob. Jsem Sandra. Už ses usadil? Paní Rajenová, díky, ano, usadil.
Kincela s Akilárny spolu poslední dobou spolupracují. Občas se dělíme o personál a techniku. Aha, můžeme si o tom promluvit. Jen si vezmu, co potřebuju a nebudu překážet. Zkontroluj tu brusku, bude to chtít nový kotouč. Promiň, ale tu brusku budu potřebovat. Vlastně na té mohl bys mi ji hned hodit na Kincelas? A co kdybych vám ji zavezl já, až vyřídíme ty ploty? To mi moc nepomůže, chci ji teď. Je to ale nářadí Skylarny. Harry, mohla bych si na Kincelas půjčit tvou brusku? Jistě, že jo. Nechci nikomu šlapat na paty, ale Rob říkal, že ji bude potřebovat. Může dělat jinou práci, dokud ji nevrátíš. Jasně. Bude to trvat. Běž. Co to děláš? Jen... Jsem si přišla pro pušku. Mám dojem, že jsem ráno viděla nějaké divoké prase, tak ji asi budu potřebovat. To je dobře, že dokážeš myslet na práci. Já mám v hlavě jenom Reagan a Dolly a... Co tady chceš? Jsem povinná ti oznámit, že stěhuju zařízení na pastvinu na druhé straně přírodního koridoru. Jaký zařízení? Taky sem nechám přivést nějakou těžší techniku na první vrty. Reagan, jak moc chceš rozkopat koridor? Jsem ve fázi odběru vzorků, takže můžu pro začátek kopat na 250 hektarech. A kdy s tím začneš? Dnes odpoledne, pokud nepřijde nějaký další prasečí mor. Jo, to je možný, znáš prasata. Vím, že se prasata neloví uprostřed dne, tak už to znova neskoušejte. Jestli mi kolem hlavy budou svištět kulky, na tyhle věci jsou zákony. Vy jste po ní stříleli. Stříleli jsme kolem ní. Stevie, snažím se najít nějakou zákonnou cestu. Jenže Tess, víš co, žádná není. Musí být. Nemůže si jen tak přijít a rozkopat mi domov. Svět takhle nefunguje. Když budeme se hraní, budeme se řídit pravidly, máme šanci. Nechápeš to? Zákon stojí bohužel na její straně. My nemáme šanci. Půjdeš udělat ty ploty? Jo, mám to na seznamu. Dobře, tak se do toho dej. Já musím vyřídit pár věcí na Drovers. A nechceš udělat něco s tím stromem? Jestli spadne, zablokuje bránu. Ne, ne, je takhle už dlouho. Myslím, že pár týdnů ještě vydrží. Uvidíme se pak. Ty jsi tu nová? Cože, říkal jsi něco? No tak, Kate, netvař se tak. Jestli máš vztek, řekni mi to. No tak, nandej mi to. Tak jo, nový přístup. Co třeba úplatek? Koupím ti zmrzlinu. Jsi trapnej. Jody, není vždycky všechno, jak to vypadá. Jo, jak myslíš? Jo. Ahoj, kotě. Co tady děláš? Ráda tě vidím. Já tebe taky. A kde je máma? Neřekla mi, že se vracíte. Ona se nevrátí. Zatím. Ona zdrží se nějakou dobu ve Skotsku. Takže ty ses vrátil sám? A je v pořádku? Jo, je šťastná jak blecha. Rozhodla se napsat knížku a chce ji psát právě tam. Proč nemůže psát tady? Zrovna teď by bylo fajn, kdyby byla doma. Proč? Co se stalo? A nezdá se, že by to někdo vzdal. Dodson versus Pantekno, Blaney versus DRC Minerals. A podívej se na to, oba případy mají tlustý spis. No to je skvělý, děkuju. Malý oběd z mých soukromých zásob. Harry, ahoj, vítej doma. Díky. Viděl jsem nepřítele, kupovala u mě pár barelů nafty. Ty jsi to prodal? Nevěděl jsem, že to je ona, dokud nevytáhla kreditku. Ale natáhl jsem ji. To jsem celý já. Dám jídlo do kuchyně a postavím vodu. Děkuju. Je
papírů, průzkumy, mapy. Jo, to je právě problém. Jakmile to dáš k soudu, všechny záznamy jsou veřejné. Ale já nemám co skrývat. Jenže v tuhle chvíli ví jenom Reagan, co tam dole je. Až se to dozvědí těžební společnosti. S miliony dolarů. Takže se jí musíme rychle zbavit. Ale ne po tvém. Fajn, tak prohraješ. Protože to se stane. Ne, to ne. Jen se nesnížím na její úroveň. Není tuto nářadí, co jsem potřeboval. Je půjčený. Sandra? Proč jsi ji nezastavil? Harry jí to dovolil. Ona tě jenom tak zkouší. Hraje si před tebou na šéfovu ženušku. Seženu to. Ukaž, kdo je tu šéf. Ukážu. Ne, radši to udělám sám. Mám v tom praxi. Je to moje chyba. Napravím to. Aha. Díky. To jsem hledala. Paní Rajenová. Potřebuju tu brusku a řetězovou pilu. Harry řekl, že ji můžu mít, jak dlouho chci. Smůla. Že tě poslechla. Sí, Nick Ryan. Volat domů. Telefone casa. Sí, přesně tak. Gracias. Našla jsi Nicka? Nechala jsem vzkaz, zavolá. Takže to Reagan ještě nevzdala? Zatím vyhrává, protože si já a Stevie jdeme po krku. Kvůli čemu? Stevie se rozhodla vyrazit do koridoru na prasata. Chápeš to? Střílet, kde vzala tak pitomej nápad? No, asi je zoufala. Žádný pušky, Alexi. Mhm. Potřebuju mluvit s Nickem. Mám pár zákonných typů, ale potřebuju mu o tom říct a náš čas se zatím krátí. Zkusím ho sehnat. Taky znám pár právníků. Můžeme to spolu probrat. Chceš? Jo, děkuju. Taky mě napadlo, že ti pošlu pár lidí z kilárny, aby ti pomohli s dobytkem a ty ses mohla starat o tohle. Díky, zvládáme to a navíc bude lepší, když o tom s tebou nebudu mluvit. Tess, já stojím na tvý straně. Možná, ale není to můj dům, kde teď bydlí Alexi. Jasně. Takže tady je starý Stu, chápeš? Jo. A tady jeho 5 dětí. Jeho první žena je tady. Jeho druhá tady. Dave, musím něco dělat. Počkej. A když Stu umřel? Jo, Stu, o kterým jsem doteď neslyšela. Přesně ten. Takže když Stu umřel, rodina se chvíli hádala. Jo. Hrozilo, že farma zkrachuje a bude se muset prodat. A tehdy jim došlo, jak dlouho už jejich rodina na tom pozemku je. A jak to tam mají rádi. Jasně. A víš co? Co? Zase se dali dohromady. Díky za přednášku. A zachránili tím farmu. Navždycky. Měli kliku. Myslíš si, že jsem z Růda, že jo? Ukaž se? Co? Ne, máš jenom jednu hlavu. Ale jo, jeden problém by tu byl. Trpíš tunelovým viděním. No, neboj, kontaktní čočky dokážou zázraky. Dave, já si to ale už nerozmyslím. No, bezva, další lovecká výprava. Reagan? Najdi si nějaký jiný bydlení. Tvůj laptop je tam taky. Zkoušel jsem na něm hrát karty, ale mám dojem, že máš problém s hardwarem. Měj se. Vidíš? Zrůda. No. Ahoj. Našel jsem ti ubytování. Kde? V gangelandském motelu? Přihozívá. Není tady nádherně? Jož, na ty zatracený komáry, sakra. Je tu klid a ticho. Neřvou tu traktory ani bagry. No, Dave, je to tu hezký, ale už jsem to viděla. Můžeme jenom pojď, už tam budem. Dělej.
Tady tudy, pozor. V pohodě? Dobrý? Jo. Prezha. Jdeme. Dave. Není to nic moc, já vím. K večeři bude polívka z Ešusu. A místo postele nafukovací matrace a co je nejhorší šampaňský pochybný značky. Co ty na to? Ahoj, Robe. Už jsi ze Sandry vyrazil ty věci? Dělám na tom. Páni, brácho, jenže to nestačí. Ale bude. A co když ne? Tak odejdu. Hele, Robe, pojď sem. Co kdybych ti koupil pivo? Dík, ale vezmu si jen něco sebou. Poslyš, chlapi tady pijou, jasný? Prospěje ti, když tě to uvidí popíjet, jestli mi rozumíš. Díky za radu. Už se můžu podívat? Ne. Oh. Nepodváděj. Tak jo. Teď. Páni, to je fakt perfektní. To je nádhera. Tak, a co bude dál? Musíš se ptát? Myslím zítra, u té tvý jámy. Nejspíš budu dál kopat a uvidím, co tam najdu. Dobře. A dál? A pak sepíšu analýzu a začnu hledat partnera, který by pomohl s financováním. Bude to velký sousto. Jo, to doufám. Zbohatneš. Snad jo. Uděláš kariéru. To by bylo pěkný. Pomstíš se. Tohle si myslíš? No, kdybych věřil, že mýho tátu někdo obral, tak jo. Asi bych hledal způsob, jak vyrovnat skóre. To abych ti neskřížila cestu. Konečně se mi ozval Nick. A? Myslela jsem, že přijde s nějakým řešením, ale jak se zdá, žádné není. Aspoň, že jsi ho slyšela, ne? To jo. Je to jen farma. Je to jen farma, pořád si to dokola říkám a přemýšlím, jestli to tak je. A je? Ne. Vůbec ne. Tohle místo je můj domov. Moje srdce, moje... Stevie, dneska ráno s těma puškama. O, neboj se, už se to nestane. Byl to hloupý nápad. Možná nebyl tak hloupý. Snídaně?
Tak ty si najednou raní ptáče. Myslím, že ti to odpustím. Máš dvě možnosti. Spálený toast tady nebo spálený toast u bistru? Dej ven, najala jsem si ten bagr jen na týden. Ale byl to dobrý pokus. Dobrý ráno. Co to tady sakra dělají? Pasou se. Jsou to krávy. A jak dlouho tady budou? Dost dlouho. Jo, žerou dost pomalu. Extrémně pomalu. 10, 9, 8. Takhle to nepůjde. Zůstanu tady a je mi jedno, jak dlouho. Jo, to já taky. A to je tu chcete pást pořád? Jo, když to bude nutný. Ty drovers nezničíš, nedovolíme ti to. Naftu na slunci. Může vybuchnout. To je zločin! A kdo pak to udělal? Měj se, Reagan! Tak to snad není možný. Jak je teď? Dostaneme na druhou stranu. Nechci slyšet ani slovo, jo? Tak je poženeme přes horní pastu. To ne, to je na díl. Heliho kupec přijede a zase odjede. Takže přestříháme plot. To potrvá ještě díl. Zajedu pro traktora a otáhnu. To bude náročný. Ale ušetříme čas za opravu plotu. Dobře, dáme se do toho. Jsou ty krávy? Na pastvě, spadl strom a zatrasil vrata. Poslyš, kupec tu bude už za půl hodiny. Uklidni se, odstáhneme traktorem. Kde je traktor na to? No víte, traktor je na Kinsellas. Co? Sandra říkala, že ho chce. Víš, že ho možná budeme potřebovat. To je ten problém, řekl si možná. Vemte si hned pily a rozřešte ten strom. Jasně. To nejde, pily má paní Ryanová. Tak běžte a přestříhejte plot. Naci vezme drát a hned ho po vás praví. Paní Ryanová si půjčila napínák i nůžky na dráty, pokud to ovšem už nevrátil. Co se tu tady kluci dál děje? Našel jsem nůžky, jdeme. Tak co se děje? No. Sklapni. Naženeme. A co práškování? Jo, jsme ekofarma. No, tak vezmeme mouku, ona rozdíl nepozná. Co to tam? Reagan? Had...
Nikolii, zavolej sanitku. Řekni, že jim jedem naproti. Tak jo, sedni si. To nic. Promiň, Reagan, musím to utáhnout. Co to bylo za hada? Reagan? Reagan? Reagan, vzbuď se, co to bylo za hada? Hnědej. Hnědej had. Dělám, co můžu, Tess. Vydrž, už tam budeme. Reagan! Reagan, prosím, vzbuď se! Reagan! Pořád mi ondlívá Stevie. Tamhle jsou. Vydrž. Přestříhat plot? Můžeš říct něco užitečného? Měli jsme nějaký problém, ale už je to vyřešený. Bezva. Přivezla si ty pily? Měla jsem časový limit. No teďka je. A co ten napínák, ten si vrátila? Nepotřebovali jste ho. Vlastně potřebovali. Takže to prosím přivez. Co traktor? Nikdo ho nepoužíval. Protože ho máš ty. Málem jsme ty krávy neprodali. Od příště se budeš domlouvat s Robem a pokud ti neřekne definitivní ano, znamená to ne. No stejně už jsem s tím hotová, takže jestli si proto chce někdo zajet. Má nadpráci? Ano, má. No, tak to přivezu sama. Paní Rajenová, máte taky nůžky na pletivu? Kdy to tak zabere? Za chvilku. Jo. Reagan! Budeš v pořádku. Tess. To nic. Já nikam nejdu. Je mi líto. Jet může jenom člen rodiny. Já jsem člen rodiny. Tak to bylo docela elegantní. Postrčit Sandru, postrčit strom a opozdit nás tak, aby se Harry dozvěděl důvod. Nevím, o čem mluvíš. Muselo to být načasovaný. Jinak bys to projel. Byly to dobrý krávy. Prodali bysme je jinam. Pěkně si Harryho oblav. Až mi to nahání strach. Je to šéfova žena. On je rád šéfem svý ženy. Výborně. Měl bych si na tebe dávat bacha. Není třeba. Měli jsme kliku. Že jo, kámo? Měla jsem jen 30 vteřin, abych to nastavila. Doběhla k vám a usmála se, urovnala si vlasy. Taky je to vidět, že? Jak jsi mě tady mohla nechat? Jsi přece moje sestřenice. Občas prostě musíš zapomenout na zlý věci a držet se jen těch dobrých. Promiň, že jdu pozdě. Měl jsem pacienta. Hada. A jak je mu? Ne moc dobře, Tess. Spolkl kus ženský. A ne jo. A asi mu to nesedlo. Prý si na ní mám dát pozor. Jsem ráda, že jsi přišel, Dave.
Jo, to já taky. Měl bys vidět tu explozi, bylo to úžasný, prostě úžasný. Všude samý plameny a z nebe se sypaly kusy plechu. Ale neměla jsem o tom nikomu říkat, takže zapomeň, že jsem něco řekla. Jasně, nic se nestalo. Jo. A promiň, že jsem tě vyrušila. Vypadá to dobře? Stejně nemám hlad. Je to nuda vařit pro jednoho. Máma poslala mail, chceš ho přečíst? To je jasný. Tak jo. Milá Jody, román mi jde skvěle, na zámku se výborně pracuje. Skotsko je nádherné, zavolám s láskou máma. PS, obejmi za mě Terryho. Hotovo. Krátký a milý. To je celá mech, že? Asi je šťastná. A co ty? Znáš mě. Pohoda. Šťastný jako blecha. Terry, jestli ti chybí, tak jí řekni, ať se vrátí. Tady. PPS. Dělám si starost o Terryho. Jsem sobecká, že jsem ho poslala domů samotného. Zvládá to? Teď má v hlavě plno věcí. Potřebuje to dát na papír. Ví, že jí to nepůjde, když si bude dělat starost o mě. Takže až ji budeš psát, pozdravuj ji, jo? Dobře. Jasně, Terry. Tak jo, do sedel. Musíme tam nahnat ovce. Jdeme. Víš, myslela jsem, že to Reagan změní. Ale ani se nerozloučila. No, ale jestli odjela kopat, tak bude mít společnost. Ahoj. Něco tady pro tebe mám. No vida. Tohle jsou všechny geologické mapy, taky výsledky vzorků půdy a moje žádost o povolení k těžbě. Už to nebudu potřebovat. Jenom ti chci říct, že se o tom nikdo další nedozví. Tohle jsou všechny dostupné materiály. Teď jsou tvoje, dělej se s nima, co chceš. Takže jsi to rozmyslela? Jo, asi jo. Už žádný kopání? Žádná těžba? Ne, ne, je po všem. Děkuju. Je to všechno? Jo, už jo. Já nevěděla, že bude tak těžký se s tímhle rozloučit. Je to jen krajina. Jo, ale mělo by to být víc. Rodina? Jo. Navždycky. Měj se. Ahoj. A opatruj se. Neutrať to všechno najednou. Jenom jedna hlava. To prostě nemůžu, všichni miluju. Ahoj, to jsem já. Zkusím to a dám vědět. Dobře. Ahoj. Zvládneš to? Jo, jen krvácím. Děkuju. Není za co. Nejsi to jediná, kdo to tu má rád. Zbohem, mapo. Hoř, brouku, hoř. Zbohem, průzkumé, proměň se v popel. Analýzy a statistiky. A jsou v prachu. Tes
už by ses měla chystat. Alex je na cestě sem. Však jo, já se chystám. A to letadlo ti uletí. S Bohem, zlatý doly. Že jsi to ale už dole, co? Připravená, co? Raz, dva, tři, teď. Hoř! Chvíli jsem se bála, ale pořád máme domov, že? Jo, to máme. Díky za všechno. Slibuju, že to pohlídáme. Víc než kdy jindy. Já vím, že jo. Tak a ty buď hodná na Dejva, protože nám pomohl, jasný? Jasně. Budeš nám chybět a užij si to. Jo, vy taky. Mm. Nemůžu uvěřit, že letím. Když nestihneš letadlo, tak nepolečíš, pospěš si. Vím, že se nemusím bát, ty toto zvládneš a chci, aby ses přestěhovala do hlavního domu. Bez řečí. Ty na sebe dávej pozor. Jo, budu. Uvidíme se, až se vrátíš. Jo, měj se. Dělej ti, loudalko. Už jdu. Hurá. Hasta la vista, Tess. Co to vlastně znamená hasta la vista? Přives nám dar. Budu zpátky, než se nadějete. Měj se. Ahoj. Měj se. Užij si to. A hlavně šťastnou Měj cestu. Měj se, Tess. Ahoj. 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 Na českém znění dále spolupracovali René Slováčková, Otmar Brancuský, Zuzana Hikišová, Milan Slepička, Šárka Bartesová, Iveta Pavlovičová, Pavel Vondrák, Luděk Polivka a Michal Jan Michálek. Pro Hallmark české znění vyrobilo studio Impala. But you can't go back.